Sledování filmů v nás může vyvolat mnoho emocí. Strach, napětí, radost, starost, no a nebo také znechucení. Někteří filmaři se toho totiž rozhodně nebojí a svými díly posouvají laťku nechutnosti tak vysoko, že by se mohli stydět i prokletí básnici. Sledovat tyto filmy je horší, než dokola sjíždět ordinačku z ulicí dohromady. Takže přátelé, kyblíčky do ruky, jde se na to. Top 5 filmů, ze kterých budete chtít zaručeně zvracet. Chce se mi zvracet. Páté místo, Nymfomanka. Lars von Trier. Tentokrát se náš režisér pokusil dopodrobna prozkoumat lidskou sexualitu. Už z názvu ale poznáte, jak silnou roli zde zastává nymfomanie. Jakož to tak u von Triera bývá, moc se s tím nemazal a jedná se o velmi naturalistický zážitek. Jehož hlavní scény naleznete rozházené na mnoha pornografických serverech. Odhalená ňadra, felace, nějaké ty mužské údy a k tomu všemu navíc Shia LaBeouf. Říkáte, že to není nechutné? Jen se na film podívejte a posuďte sami. Tedy za předpokladu, že už vám padlo 18 a snesete velmi odvážné scény, které trumfnou i Hru o trůny. A co si budeme povídat? Sex je na filmu asi to nejlepší, což tak nějak vypovídá o jeho celkových kvalitách. To už si radši vážně pustíme to porno. Problémem snímku totiž bylo, že dějově v podstatě nic zajímavého nepřinášel. Čtvrté místo, Kanibalové. Pokud máte rádi zvířata, na kanibaly rovnou zapomeňte. Film totiž nejednou čelil obvinění ze skutečného násilí na zvířatech a dokonce se v něm prý údajně objevila skutečná mrtvola ukradená z nedaleké márnice. Takže ano, scény zabíjení živé korytnačky, opice a kdo ví čeho jsou skutečné. Kvůli tomu a naturalistickému pojetí kanibalismu si také film oprávněně prošel mnoha kontroverzemi, které vyústily v zákazy napříč některými zeměmi. Tomu se ale vůbec nedivíme. Nutno dodat, že dnes se z tohoto díla stal svým způsobem kult. Třetí místo, Salo aneb 120 dnů Sodomy. Markýz de Sade, podle kterého mimochodem vzniklo slovo sadismus, sepsal jedno z historicky nejperverznějších a nejděsivějších děl literatury. Jeho nejslavnější knihou se inspiroval italský režisér Pasolini, který se rozhodl výtvor de Sada vyobrazit v skutku věrně. Jako dílo samotné je i film plný nejrůznějších zvrhlostí, které se stupňují s tím, jak ubíhají dny, které účastníci nezřízených orgií tráví zavřeni v rozlehlém sídle. Zvrácenosti, které se ve filmu odehrávají, nám dodnes nedávají spát. Obzvláště proslulá scéna, ve které jí dívka víkali. Naštěstí se ale prý nejednalo o skutečnou koprofágy, ale pouze o čokoládu s pomerančovou marmeládou. Chyběla už snad pouze dívka navíc a kelímek. Druhé místo, filmová série Lidská stonožka. Po světě pobíhá hodně šílených věců. Jeden chce ovládnout svět, druhý vytvořit paprsek smrti a pak tu jsou tací, kteří vezmou šitíčko, tři unesené lidi a vytvoří zrůdnost připomínající stonožku. Jo, to je určitě skvělý nápad, který napadne fakt jen nějakou střelenou švadlenu, která má úchylku na brouky. Asi si dovedete představit, jak a kde tento šílenec nebožáky přišel k sobě. No a jestli jste viděli South Park, asi si nic představovat nemůžete. O filmu vám raději nic povídat nebudeme, rádi bychom totiž udrželi dnešní oběd. Na tento odporný počin se tedy podívejte pouze na vlastní nebezpečí. První místo, srbský film. Byl to těžký souboj, ale nakonec se na první příčku vyšplhal srbský film. Přiznáváme ovšem, že Lighthouse k tomu také neměl příliš daleko. Srbský film vypráví příběh vyhaslé pornohvězdy, které se nečekaně naskytne příležitost znovu proniknout do pornoprůmyslu. Proniknout? Vážně, kdo to psal? To náš hrdina ale ještě netuší, co ho čeká, jelikož se z rutinního natáčení rázem vyklube příprava snuf filmu. Diváci se tedy mohou děsit pedofilních scén, které ovšem následují další podobně odporné chuťovky. Pokud víte, co je snuf a viděli jste snímek 8 mm, už víte, co čekat. Tvůrci zkrátka při zobrazování reality zašli až příliš daleko. Tento počin navíc ukazuje, jak zvrácenou se může stát lidská mysl, která je vystavena všem hrůzným činům z filmu. Všem tedy doporučujeme, aby se na srbský film vykašlali, pokud nechtějí zvracet při každé příležitosti. Napadá vás nějaký nechutný film, který jsme vynechali? V tom případě nám o něm rozhodně nepište, protože už samotná tvorba této epizody našim žaludkům dala zabrat až moc. Zkuste nám místo toho radši napsat něco pěkného, zanechte like a určitě nezapomeňte odebírat, ať zastihnete i další naše videa.